Dokážete mě porazit 5x za sebou? Nenechávejte své hračky venku. Smilujte se nade mnou. Tento sen se může zdát absurdní. Ale rozhodně to není nejdivnější věc, kterou jsem dnes viděl. Podívejte se třeba na sebe. Sledujete reklamy v okamžiku? Porazili jste mě 5x za sebou. Vsadím se, že tím vaše začátečnické štěstí skončilo. Byla radost s tebou jezdit. Nejsem nic. Dochází vám každou chvíli energie? Vyzkoušejte Superlight, naše nejlevnější předplatné. Budete mít k dispozici 2x tolik energie a rychlejší dobíjení. Dokážete mě porazit 7x za sebou? Byl to jen pěšec. Váš král má potíže. Aspoň, že pořád dobře vypadám. Necítím nic. Myslel jsem, že a práseka. Je to vůbec možné? Pěšec. Král v ohrožení. Naservíroval jsem vám šach. Jsme si 50-50. Král pro Oscara. Vaše věž se odebere do šatny. En dlouhé, dámu, en dlouhé. Pěšec, nuda. Smilujte se nade mnou. Tohle bych rád pochopil. Každý den si kupuješ kávu. Ale nechceš si předplatit Super Duolingo? Učení s neomezenou energií a bez reklam. Kvůli tomu bych byl ochotný si kafe jednou za čas odpustit. Ale jsem jen medvěd. Co já o tom vím? Vyzkoušej Super na 7 dní zdarma.